Pravda, strašně dobře se to skládá, to je pravda. Tak, jdeme další průzkum, ten jedu já. Vy jste prohledali nábytek, takže já jedu, jo. Hop. Dveře. Nakoukněte skrz klíčovou dírku, vraťte jednu kartu průzkumu, abyste si prohlédli následující kartu z balíčku neznáma, nebo vstupte, zvyšte úroveň hluku o 1, a nebo ověřte úroveň hluku. Já, protože máme tu myšku, tak já asi udělám, že stoupím a zvýším úroveň hluku o 1. Teď budete hrát vy, čete. Jo? Další je soukromé. Můžete tu kartu ignorovat, nebo prohledat spíš, vraťte dvě karty průzkumu, nebo zvýšit úroveň hluku o 1 a ověřit úroveň hluku, aby jsme vytáhli a vyhodnotili jednu kartu z balíčku nálezů. Takže důležitá věc je, odhodíme dvě karty průzkumu, aby jsme lootovali, jedna, anebo zvýšíme úroveň hluku a zkusíme ověřit hned tu úroveň hluku, aby jsme vylutovali, dva, anebo, třeba už to připostraný, já nevím, hned použijeme jako myška. To je tři. Jo. Takže jednička je, že odhodíme dvě karty průzkumu a lutujeme. Dvojka je, že zkusíme to risknout a ověříme hluk, který ale teda zvýšíme o jedna. A trojka je, že použijeme tajný myška plán. To jsem na vás zvědav. Vydržte chvilku, až to modi nahodí a půjdeme na to. Máme spousty karet, máme jich, já vám řeknu kolik. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Máme 11 karet. Jo. 11 karet. Tak. Poprosím ještě teda mody, jestli můžu. Jednička je, že odhodíme dvě karty a lootujem. Dvojka je, že zvýšíme úroveň hluku a ověříme ho a lootujem. A trojka je, že zkusíme jako myška. Máte to tam? Můžete hlasovat. OK. To jsem třeba nečekal. Já jsem třeba čekal, že zase půjdete do toho ověření hluku jako minulej den, ale asi vám došlo, když už jsme přišli o jednu postavu, že to není prdel. OK, necháme to takhle. Už nebudeme dál hlasovat, ale zahodíme teda dvě karty. Já je teda vrátím zpátky. A tím pádem, děkuju moc, čete, a vytáhneme a vyhodnotíme balíček nálezů, což bude spíš. Ve Spíži bývá papání, čete? Umřela Katja v Šorvehu zase. I v počítačové hře tady na korporaci mi umřela, má prostě pech ta holka. No. Toto jsme prosím získali. Máme zeleninu, cukr a cigaretu. Tady je to vidět, abyste věděli, že vám nelžu. A já to jdu zatím najít. Říkal jsem zeleninu, cukr, cukr a cígo. Cígo je dobrý pro Romana. Utekla kvůli hladu. Jo, utekla od nás pryč kvůli hladu. Má trošku pech, no. A ještě háže, Tomáš. Tome, myslíš, že bys zase mohl hodit tady a zjistit, co tady máme? Neboj. Jdeš na to? Dělej, přichystal, koukej, kostičku. Ne, my jsme to, podle mě jsme na to zapomněli, no, prostě. Neumřela hlady Marabu, ona utekla pryč prostě na jídlo. Tak pojď. 3, 2, 1, go! To je devítka? Oh shit, kámo, to je zelenina! To je zelenina! Ty jsi frajer. Yes. Děje se to. Děje se to, je to tam? Se to. Zeleninka. Zeleninka, seš zlato. Asi budeš házet ty, ty vole. Snad to není cuketa. Zase dobrý, jo? Zase dobrý. Zase dobrý, zase dobrý. Zase pomalu snek si. Pomalu snek si, dobře, dobře. snad to není cuketa.
Je pravda, že cuketové období je na hovno, no. Jsou takový, to je memečka, jsou na to přece takový, že jo. Dlouho jsme neviděli někoho mít takovou radost ze zeleniny. Ano. Ale jenom v deskovce, Richarde. Tak, to jste hráli vy, hraju já, jo. Ověřte, jestli aktuální karta lokace obsahuje otevřený prostor. To si myslím, že nemá. Takže já ji vrátím dolů a místo ní si vezmu jinou. Tak to totiž funguje. Dopad na skutečnost. Ty vole, já mám fakt lak, ty vole. Vytáhněte kartu z balíčku barev, což je prosím pěkně červená, a budeme mít story time! Story time, červená. Průzkum. Jdeme na to. Doufám, že to nebude nějaké shit, ty vole. Co tam je? Tak tady končíme, čete. To já nedám. Asi. Do píči. Je dobrý, naštěstí je to kluk a ne holčička, dobrý. Dětský pláč je slyšet skoro všude a skoro nikdo už mu nevěnuje pozornost ani mine. Když jsme spatřili zlikajícího chlapce na suti zasypaném dvorku, sklonili jsme hlavu a pokračovali svým tempem. Jenže kluk nás spatřil a zavolal na nás. V jeho hlasu byla naděje, museli jsme zastavit. Polikaje slzy nám kluk řekl, že jeho pes běhl do staré roury v kráteru uprostřed dvorku. Je to už skoro hodina a zvíře se stále neobjevuje. Chlapec se domnívá, že ho vyděsila střelba. Máme větší starost o kluka než o psa. Měl by jít domů, ale je nám jasné, že bez svého mazlíčka neodejde. Rora je úzká a popraskaná. Můžeme se buď to pokusit chlapci vysvětlit, že by tu neměl zůstávat a odejdeme, anebo mu pomůžeme. A vybereme jednu postavu, která se blíží do roury. Jestli se nebudete zlobit čete, tak i když je to kluk, tak stejně tady všichni chcíme, pomůžeme aspoň tomu klukovi. Vezmeme Romana a zkusíme se vplížit do roury, jestli jste s tím cajk. Jo? Vtěsnám se do roury a rychle zjišťuji, že je opravdu úzká. Centimetr po centimetru se pomalu plazím vpřed, stále hůř se mi dýchá a zápach se začíná zhoršovat. Zatáčka. Z posledních sil ji prolezu a po zádech mi přejede mráz. Přede mnou sedí hnící mrtvola drobné ženy. Její tvář je skřivená bolestí. Proč jsem dolů lezla, utíkala, hledala úkryt? Každopádně tu zůstala navždy a vychrtlý podvraťák ji ohodává ruku. Odhalené kosti se žlutavě lesknou. Stěží se mi podaří zastavit zvracení. Snažím se Čokla přesvědčit, aby šel se mnou, neúspěšně. Dusím se smradem, popadnu psa a táhnu ho od mrtvoly. Zvíře se škube, vrčí a kouše mě do ruky. Na tak vychrtlou potvoru je pěkně silný. Uklidní se, až když zaslechne pánečkův hlas. Když se vysoukám z roury, kluk šťastně vezme psa a odejde. Jeho vděčný pohled je mi jedinou odměnou, kromě něj mám z téhle výpravy jen děsivé vzpomínky a poranění na rukou, která, ač drobná, začínají hnisat. Okay. Už chápu, proč Šorevech dal tuhle hru do Giveve, je? To je strašný. Nemoc jedna. To je poslední, co zbývalo do sbírky tomu Romanovi. Tak, hustý, ne? Čete? Já si myslím, že ještě s tou hudbou, kterou tady slyším, tak to asi muselo... Mě šel mráz po zádech teda, když jsem to četl, se vám přiznám. Nevím, ta jak hudba, by, ale... Ta hudba vyšla úplně, že jako
Já si taky přesně, myslím. Přesně, to je prostě úplně nejhorší hudba, tyjo. A to jsem narazil i na horší věci, je mi to jasný. Ale je to jako drsně, ale dobře napsaný, jo, že... Fakt hustý, respekt, no. Dobře, konečně máme, co nikdo nemá, sněď, je to tak, no. Dobré. To bylo moje čete. A... Teď už tady na nás kouká jenom tři lidi, ne? Jdeme dál a hrajete vy. Asi čas na pauzu. 22:44. Raz, dva, tři, to je dobrý čtyři, nápad. Pět, šest, sedm. Asi jo. Docela dobrý nápad. Tady v tom drsným si dáme čas na pauzu. Dáme si klid. A trošičku si odpočinem. Tři lidi a k tomu 176. Ty brďo, tak to rozčujím. Na deskovku. Respekt. Dobrý. Čete, jděte to vydejchat stejně jako já s Tomášem. Odpočineme si, já chvilku nebudu mluvit a jenom budu tak jako takhle dělat. A dáme si 15-minutovou pauzu, to znamená v 11 se tady sejdeme. A v 11 první, co uděláme, je, že já vás tady přivítám a uděláme giveaway o jednu tuhle deskovku, kterou jsme si tady pro vás přichystali. Šorevech z toho důvodu, který jste před chvilkou viděli, protože ta hra je fakt drsná. Jí dává do giveaway. Je jednou zahraná, jestli se na Petu říkal Šorevech, takže je otevřená, ale funkčně tam všechno. Vypadá vlastně líp než ta moje, protože už si mi stihnu trošičku zničit. A jeden z vás jí vyhraje, uděláme takovej kvíz. Kvíz bude, to udělali moderátoři, aby se nenudili, protože tady mají totální zívačku. Tak si to sami na sebe ještě vymysleli, protože jsou úplně mega úžasní, že vám udělají kvíz z toho story, co jsme teďkom zažili. To znamená, pokud jste tady byli celou dobu a všechno tak nějak pozorovali a pamatujete si, co se stalo, tak je velká pravděpodobnost, že můžete vyhrát tu deskovku. No a potom, po tom kvízu, vyhlásíme samozřejmě výherce a budeme hrát dál samozřejmě, protože zatím nám žijou ještě dvě postavy, nevíme jak dlouho, ale bude to docela zvostrý. Elko, čau, čau. Ale atmosféra vypadá dobře, je to hustý. Juraj, děkuju moc krát za 11-měsíční rysap, dějou se tu velké věci, interaktivní deskovka, teď jsme kousli do velice drsného story. Upřímně se mi i jako scenaristovi strašně líbí, jak na malém prostoru dokážou jakoby vás atmosféricky strašně rychle sundat. To je respekt. Kousli doslovně. Tady, to je pravda, no. Tady vedle mě, když tak je menu, můžete si dát něco na zapití třeba toho hrozného story. Máme tady kávu samozřejmě v Pogorenu, máme tady popcorn ke deskovce, máme tady víno, pivo a podobně. Kousli do maminky, to bylo strašné. A já se tady s váma na chviličku rozloučím, nikam nechoďte, já taky nejdu s Tomášem, dáme si 15 minut, připravíme ten kvíz taky upřímně, já si jdu dát dolejt další víno, protože tohle byl mazec a zase se k tomu vrátíme. Zatím, čus.
Tak. A jsme zpátky. 23.04. Vítám tady Thorleifa, případně všechny nově příchozí, ale hádám, že většina z vás asi ještě má možná pauzu. Chtěl bych ještě předtím, než se vrhneme na giveaway, tak poděkovat vůdcovi, že daroval Saba Michelis. Moc krát děkuji za podporu vůdce a Michelis. Koukám, že tam vidím 8 měsíců, takže užívej emoty a užívej toho, že tady s námi můžeš být a pěkně, krásně prokrastinovat. I u tohle experimentu, který jednou za čas možná ještě uděláme, uvidíme, jestli to vás nadchne, jestli to bude fungovat i do budoucna, a dejte když tak potom vědět. Samozřejmě buď to ve feedbacku, na Discordu i tady, ať víme, co když tak potom ještě vylepšit, jestli je to jako dobrý. Mám pocit, že zatím jo, mě to baví, takže to je důležitá zpráva. A je to ne z novýho, tohle není nové streamování, to je pořád studio, v kterém normálně natáčíme Krotitele draků, ale Thorleife, já jsem se rozhodl každý čtvrtek večer, protože to je spousty nových jako věcí, tak zkoušet prostě nový formáty a tak trošku si tady s tím hrát, takže tak. Moje rodiče říkají, že jsem také byl experiment, to mě je líto Izu, ale myslím, že se zpoved, že je dobrý. Máte tam update postav ve skupině, protože jsme přišli o jednu postavu, ale teď kont, než se vrátíme zpátky ke hře, která skončila v první polovině docela dost drsným scénářem, který mě jako vyrazil dech, tím, jak je to drsný, ale zároveň dobře napsaný, tak protože tady koukáte, protože tady můžete interaktivně hrát deskovku se mnou a za celou tou komunitou tady, korporátní, tak my máme od Shoreveha jednu tuhletu deskovku do giveaway. Je sice otevřená, ale je plně funkční a je vlastně jednou použitá. Ten giveaway bude fungovat tak, že my teď uděláme takovej kvíz a vy budete moci se do toho kvízu přidat a budete odpovídat v tom kvízu. Jsou tam důležité věci, které bych vám rád řekl. Budete vždycky odpovídat, musíte odpovědět samozřejmě správně, to se v kvízu dělává, ale důležitý je, že budou ostatní taky odpovídat správně, nejspíš. To znamená, ta nejdůležitější informace, radši opakuju, kdybych byl u sebe ve streamárně teď, kde já normálně můžu jako mačkat batny a trošičku dělat jako jiný zvuk, tak bych dal megafon. Důležitý je, abyste dali správnou odpověď a co nejrychleji. Rychlost rozhoduje o tom, kolik bodů dostanete a tím pádem potom můžete na tom leaderboardu být vysoko. Těch otázek je několik, během toho vždycky uvidíte ten leaderboard, takže uvidíte, jakoby, kdo si jak stojíte. Já přijdu teď za chviličku tamhle k Tomášovi a vlastně z jeho počítače z technických důvodů to nějak budu komentovat, protože tam mám připravený mikrofon pro mě. Kdo na korporaci chodíte častěji, tak už to znáte, to je ten giveaway, takový kreativní. Prosím vás, dejte ještě když tak jednou, pokud můžete, klep našim modům a hlavně Tomášovi, protože bez moderátorů, který teď tomu dávají backup, úplně neskutečný. A já jsem vlastně docela dost dojatý, se přiznám. A bez Tomáše tak by tohle to vůbec nešlo udělat. Jo. Je to jakoby monster projekt, myslím si, že do budoucna, protože tohle to není moje studio, tak bude trošku složitější na to něco vždycky najít, ale... Neboj, my to nějak vyřešíme. A suše, my to vyřešíme. Suše a hlavně suše jsem chtěl modi. Říct, že tohle se taky stalo díky vám, takže ten klep je vlastně trošičku i k vám, protože na tohle to byl subgoal, 500 subů. A na to studio, na to, aby se to tady nějakým způsobem vyřešilo, tak část těch peněz samozřejmě tak jde. Takže děkuju i vám, že jste vlastně umožnili to, že to tady takhle bastlíme a že experimentujeme s Twitchem a s tím, co všechno ta interaktivita vlastně zvládne a co třeba možná už ne. Chtěl jsem ještě jenom říct, že kdybyste náhodou chtěli, to je jenom pro Albi, protože jsem jim to slíbil a já bych hlavně to možná i chtěl zkusit. Jsem tady ztratil? Já jsem vám chtěl ukázat DLCčko. Mám to tady, dobrý. Existuje rozšíření, který se jmenuje V obležení. Vypadá takhle. A já vám ukážu, Hepende, čau čau, zdravím tě tady. Já vám ukážu, Desperado taktéž. Já vám ukážu takovou věc, že když se podíváte teďkon zhora, tak uvidíte, jaký je tam obrázek. Je tam tatínek s holčičkou.
tak já to nevím, jestli to vůbec budu hrát, to rozšíření. Ale teoreticky bychom to někdy mohli zkusit. Teoreticky někdy bychom mohli, kdyby se vám to líbilo, tak bychom mohli zkusit to ještě k tomu přidat a byl by tady třeba chat, který už je trošku zkušenější a mohlo by to být fajné. To budou slzy? Mohlo by být, no. Dobrý, takže teď jdeme na ten kvíz. Já přejdu dozadu, ještě jednou pro jistotu opakuju. Je to tak, že ten kvíz se bude týkat toho story, co jsme tady zažili, připravili to moderátoři. Já sám moc nevím, co v tom je, a jsem sám zvědavej. Rozhoduje nejenom to, jakou odpověď zakliknete, protože se snažíte najít tu správnou, ale jak rychle ji zakliknete. Čím rychleji najdete tu správnou odpověď, tím větší šanci máte na to, že to vyhrajete. Je jeden možný výherce, to znamená ten první, který bude na tom leaderboardu, tak toho to hraje. A já teď jdu vedle, takže asi už uvidíte obrazovku Tomáše a postupně se na to vrhneme. Není konec, Hepende, neboj se, to je dobrá důležitá věc. Po giveaway se vrátíme zpátky do příběhu a plánuju hrát přibližně do jedný. Jo, do jedný nejdýl, to pušnem dneska. Jsme v polovině, řekněme, nebo spíš čtvrtce druhého dne. Přišli jsme už v jednu postavu a je to docela drsný. Jo. Držíme palce. Tak jsme tady, čete. Paráda. Je to jednoduchý, čete. Teďkom to budete mít tak, že modi vám hodí do chatu, princezna vám hází link. Ten link prokliknete, napíšete tam svoje jméno. Prosím vás, jméno, ať je, jako je váš nick. Když nebude, tak je to v prdeli, jako třeba korporace, nebo co to tam je. Pokud to někdo takovýhle vyhraje, tak má smůlu a potom ten druhej to teprve vyhraje, jo. Bylo vás tady hafec, takže to se toho nebojte, berte to třeba jenom jako legraci, aby jsme si jenom zrekapitulovali to story, který bylo, ale snad vidíte i na obrazovce, jak se přidáváte postupně, už je vás 25, takže 24, pardon, to jsem trošičku podcenil. Pojďte do toho. Postupně chápu, že někteří z vás ještě mají možná pohodičku, tak jako chviličku vydržíme ještě. Ať tady pak nejsou slzičky, že si tady ještě dodával kafíčko a přišel o to. Jo. Ale ten kvíz má jenom pár otázek, takže snad by to mohlo fungovat. Varoušku, vítám tě tady. Teď máme takovej jako krátký giveaway, ten si myslím, že bohužel se veškerou úctou asi nedáš, protože se bude týkat story, co jsme doteďka zažili. V This War of Mine, ale budeme dál potom pokračovat, takže moc rád tě tady uvidím a ukážu ti tu hru. Vypadá to skvěle, je to interaktivní, takže všichni můžou potom rozhodovat o tom, jak to story dopadne, taky už nám jedna postava ze tří umřela a na konci teď nedávno, tak v tom gamebooku storyčkovým jsem četl docela dost drsný příběh mimochodem. Strásta píše, že 10 záludných a velmi těžkých otázek. Teď nevím, jestli si dělá pravdu, dělá prdel nebo ne, ale uvidíme. Dělá pravdu, přesně. Strásta vždycky dělá jenom pravdu. OK, čete, máte posledních 5 sekund a 31 lidí, takže 5, 4, 3, 2, 1 a startujeme. Dobrý. Tak, jdeme na to, čete, jo. Fajné. Kterou z tří prvních postav mála co nejraději? A ty to musíš teď kliknout, to ne tady. Dobrý. Cveta, Katia, anebo Roman. Máte na to 15 sekund. Můžete na to kliknout a uvidíte. Nebojte se toho, ještě 5 z vás nezadalo nic. Takže pojďte do toho. To je skipnu, protože víme, to známe. Čas je pryč, doufám, že jste všichni zaklikli. Leaderboard, prosím pěkně, zatím ten kar po práce samozřejmě, takže to není, ale Kvasinka tím pádem. Kvasinka vede, Kvasinka možná dostane deskovku, uvidíme. Já jsem měl nejradši Kaťu, protože měl hezký zadek, ano. A hlavně jsem ji měl nejraději, i když jsem to hrál na korporaci, jakože prostě čovou hru. A taky mi zemřelo, mimochodem, čete. Jdeme dál.
Jdeme dál na další otázku. A další otázka, prosím, pěkně je, co jsme vyrobili jako první? Ty krávo. Jo, dobrý, to vím vlastně. Nic. Rádio, kamna, postel, kotel. Nevidím chat, ale. Musíš právě, ono to je aplikace. A dobrý, jasně. Vždycky zmizí, když vyklikneš z té aplikace. A dobrý. Takže zbývají poslední tři lidi, prokrastinátoři, ale uvidíme. Něco. Asi jo, no, asi jsem řekl něco blbě. Time's up, čete. A jak se stojí Izu? Hezky. Izu, Otakar a Kvasinka, jo. Samozřejmě, že to byla postel. Nebudu dál říkat, co se s postelí stalo, možná to bude součást další otázky. Máme ještě dalších 8 otázek, jestli umím správně počítat, čete, takže jdeme na to. A 5 minut mi připočtěte, takže 11 minut, jo. Už to nejde, dobrý. Tak. To vyklikne z té aplikace, chápeš? Tak, naprosto intuitivní. Mac, ty vole. Jak se jmenovala manželka nemocného zraněného muže v paneláku? Oh shit. Já mám tip, ale nejsem si jistý. Tomášovi ho tady ukazuju na obrazovku, abych vám to nevyspojlil. Každopádně už jenom 5 lidí hlasuje. Tyjo, to jste to docela nasmahli. Ty vole, pomalu snek si. Já si myslím, že to byla Arica, ale nejsem si teda jistý. Vůbec, se vám přiznám. Já jsem vůbec nevím. Leaderboard správně, tak jsem to nevěděl, tak ty vole. Vektorka, hezky, Mylen a... Selma. Selma Hayek. To je hodně dobrá. Ty vole, hodně tak to je byla svinácká. Hodně dobrá. Hodně dobrá. To byla hodně svinácká. Dobré, jdeme dál, čete. Pojďme. Čtvrtá otázka, jestli se napetu. Let's go. A co se stalo při prvním setkání s obyvateli? Potkali jsme obchodníka, nebo narazili jsme na krysy, nebo nic se nestalo, anebo potkali jsme vojáky? Tak je dobrý. Mm-hmm. Chválíme. Takže pojďte, 28.35 už hlasovalo, což mám radost, čete, protože to znamená, že jste pochopili, že jde o rychlost. Což je samozřejmě paráda. A posledních sekunda. Jdem na to, schválně. Vektorka si udrží svůj ten, jak mohl normálně moderovat olympiádu, podle mě. Mylen, to je strašně tady se to strašně točí, to je hustý, to je to normálně mega, běžně není. Mega. OK, takže leaderboard je zase úplně jinak. A jdeme dál, čete, jo? Jdeme dál. Jak dopadl Romanův střet při nočních nájezdech na konci prvního dne? Jedno zranění, 2 zranění, 3 zranění, 0 zranění. Dobrý, hodně dobrý. Ten byl dobrý. Na konci prvního dne, bacha, čete. Mm-hmm. Hodně zálovný. Mm-hmm. 31 z 35. Ty vole, jsou rychlí. Vůbec nevím, jak to dělají, ty vole. Víš to. Okay. Pochopili, že to je rychlý. Že to máme rychlý, no. OK, dobře. Když se tady naklikává ten chat. Musíš jenom kliknout tady do prázdna. Skvělý. To je paráda. Dobrý, tak. Teď se ukázal, dodával pozor. Přesně, tohle je jako hustý. Mylen pořád drží, teda. OK. Cool. A jdeme dál. Počkej, já se ještě podívám, tady někde, myslím, bylo... Když nám, jo, Mylen, pak je Raketarn, pak je Xipetix, Vektorka, Kvasinka, Marabu, Fety a Dorip. Jo, jenom abyste věděli, jak si teď tak jakože stojíte, milovaní moji. Jdeme dál. Která postava se při prvním úsvitu stala více zoufalou? Full question view. Cveta, Katia a Roman. Více zoufalou. Já vím. Ty víš. Při prvním úsvitu. Mm-hmm. Já taky vím. Protože napovíme čtyřem, protože jiná postava. Ona to vlastně celý předpověděla. No. Ona předpověděla, že chcípne. Skvělý. Leaderboard, byla to Cveta samozřejmě, Mylen udržuje svůj náskok, ale teda jenom 50 bodíků náskok, prosím. Pozor, tady budou velký boje. A kolik nás zbývá otázek? 4. Už jenom 4. Tak jdeme. Schválně.
Souboje incoming. Jak funguje pálenka? Já jsem to totiž taky říkal. Wow, to je cool. Hezky. Zvýší únavu o 2 a sníží zoufalství o 1, nebo zvýší únavu o 1 a sníží zoufalství o 2, nebo zvýší únavu o 3 a sníží zoufalství o 2, anebo zvýší únavu o 1 a sníží zoufalství o 3. To je svinácká otázka. Ty, to je tak skvělý. A je to, pálenka funguje jinak než čistý líh, bych chtěl jenom jakoby říct, jo? Aby bylo jako jasno, ale... No, počkej, já teď taky nevím, nebo tohle. Teď taky nevím, mezi dvěma nevím, člověče. Mylen udrž... Ne, Xipetix, OK, OK. Předběhl. Počkej, co bylo teda správně? Jednička, já jsem... No, ne, a já jsem taky, ale, jo, říkal jsem jedničku, čete, tady jsem ukazoval Tomášovi a pak jsem zaváhal, jestli to náhodou není dvojka, jako jste většina z vás. Já jsem si taky myslel. Dvojku? No, no, no. OK, jdeme dál. Xipetix je přední můj. A jdem na to. Kolik žetonů mrazu se přidalo na úsvitu druhého dne? To je easy, čete. To je easy. 2, nebo 3, nebo 4, nebo 1. Já vím, proč je tam 2.0, co to jako, že... Asi to nemohli jinak dát. Jo, aha. Ne, já jsem třeba čekal, že to bude 3.5. Víš, jako, že jsem že bych jako rozpůlil, půlku, že bych rozpůlil jeden žeton. Vzal bych sekáček, vole, a rozseknul bych ho na půl. Okej. Okay. 4 prokrastinátoři do toho nejdou, ale time's up a... Dostávají jménu tohoto kanálu. Přesně tak. Xipetix ale strašně poposkočil, ty vole, ten má strašný náskok. To je vyhuštěný týpek, ty vole! Ten si pamatuje úplně všechno! Jo, jo, poslední dvě otázky. Xipe, nesmíš to posrat. Co nejčastěji Laco a Tom házeli na kostky? Počkej. Nejlepší možnost průměr totální nic. No, to je dobrá záležitost. To je strašně náročná otázka. A moc krát děkuju samozřejmě za Torlife za 12 měsíců. Vítám tě tady a moc krát děkuju za resub si zlato. Děkuju moc. Rok už tady. Rok pěkný. Rok pěkný, Torlife. OK. Tohle je easy samozřejmě. Jedna. Time's up. No jo, Xipe si to drží, ty vole. To tebe přeskočil, jak si úplně, úplně magor. Totální nic. Totální nic. Poslední otázka. Poslední rejt. To je píčově, to vždycky vymýšlí úplně kokotiny. No jasně. Kde najdete korporátní kantýnu Pogoren? Hezky. Ty vole, to bylo tak bylo to skvělý, totiž bylo napsaný čete. Bylo to celou dobu ta adresa dole v menu, jak jste se smáli, že jsem sellout, jo? Přesně tak. Muzeum zločinů proti lidskosti a genocidy v Sarajevu, památník multietnického člověka v Sarajevu, věčný plamen v Sarajevu, anebo památník zavražděným dětem ze Sarajeva. Pojďte. Pojďte. To tam dal Strásta jako easter egg a teď se to tady celý rozstřelí. Celý se to tady rozstřelí. Zdraví, co to udělá? Nic. Nic to neudělá? No, počkej, to je divný, takže to zůstalo stejně? Vy jste to všichni dali, jo, 12 lidí to dalo víceméně randomem, asi hádám. A teďkon to teda ukončím a já bych potřeboval vidět ten leaderboard. První tři, co vyhráli, prosím pěkně, tada! Jim Z, Mylen, ale největší kudos a dejte klepičky Xipetixovi. Xipe, je to tvoje. Já jdu teď zase zpátky do studia a domluvíme se. Jo. Dobrý kvíz, děkuju Vektorko, děkuju, ale spíš děkuju Modi, jste skvělý. Tak jo. Jsem vidět? Nejsem vidět? Nechal jsem si tam kafe. Blbý. Už jsem vidět, zase nebo ne? Zase musím já chodit, že jo? Jsem vidět, že jo? Prosím, seš vidět. Takže, my tady s Tomášem gratulujeme Xipetixovi. Jseš frajer. Bylo to docela zábavný, jak se to tak rychle otočilo. A Tomáš Števové fňuká, že na mobilu stejně nebylo nic vidět.
jsem rád, že jsem po druhém dotaze byl nahoře, abych mohl krásně padnout. To mě mrzí o takare. A Fetimu se tak líbí. Máme tady často tady ty kvízy, do giveaway je děláme, takže určitě to nebylo naposledy. A přesně, velká gratulace vítězi. Ksipe, prosím tě, napiš, když tak na sebe adresu jednomu z mých modů. Všem totálně důvěřuju, úplně naprosto. Jakože mají třeba i přístup k Twitchi dneska mýmu. Takže se fakt můžeš věřit i ty. A je tady Imkač, jestli se nepletu, je tady Vůdce, je tady Black Slim, je tady Princezna, je tady Strásta. Takže komukoliv z nich, oni tě nějak asi možná osloví, tak napiš adresu, já ti to potom pošlu přes zásilkovnu, případně bychom se domluvili, jestli třeba budeš někde tady, že bych ti to někde předal osobně, protože už jsme se viděli, že jo. Takže that's it. A doufám, že jste si to užili a dneska nejlepší stream, jaký jsem měl tu čest za ta léta na Twitchi vidět. Díky. To mám fakt radost. Ještě to nebylo. Nekončíme. Jdeme dál do hry. To znamená, vracíme se zpátky. Počkej, ale ještě Tomáš neskončil hází. Den, takže pořád házím. Tomáš hází pořád, jo. Imkač dělá klipy, to je super. A já taky děkuju modům za super kvíc a jdeme dál ve hře, protože jsme neskončili. Máme tady průzkum, ještě spousty karet. Já jsem teď měl docela dost hustý dopad na skutečnost, kde jsme zjistili dost drsnou věc, když tak se podívejte zpětně. Upřímně to bylo tak drsný, že se mi to vlastně ani moc nechce říkat zpětně, jo. Ještě nám žijí dvě mrtvoly. Přesně tak. Takže pokračujeme dál, jo. Připomínám samozřejmě moc krát děkuju za všechny ty rysaby a za tu podporu, ale máme tady třeba ještě i to menu po pravé straně. A můžete se na ně podívat, teď to samozřejmě nedělám z toho, abych z vás vytahal byty, ale dole pod tím uvidíte adresu, kterou tam dal Strásta jako malý easter egg a Strásta je cool, že jsi to dal potom do té ankety, mi přijde opět skvělý. Jo, to mi přijde fakt super. Tak jo, jdeme dál. Máme dvě postavy, máme Romana, máme Cvetu, máme Romana, jako odpadlíka, který docela dost umí bojovat, když nehážu já kostkama. A Cveta, což je ředitelka školy. Bejvala teda. No a my pokračujeme dál v krasojízdě, prosím pěkně. Říká mi Květa. Dobře, tak jo. Jdeme dál na průzkum. Máte tady další kartičku. Prozkoumáváme, prosím pěkně, ať to zrekapituluju. Pobořený panela. Ne, kecám, pardon, omlouvám se. Prozkoumáme opuštěnou chatu. A lootu máme už docela dost. Jenom jsem chtěl říct, že on toho unese 3 a už teďko je to tolik věcí, že nestíháme všechno vzít, kdybychom chtěli. Jo? Ale uvidíme. Jdeme na další kartičku průzkumu, kterou já vám ukážu. A máme, můžeme buď to kartu ignorovat, nebo prohledat haldu. Buď to vrátíme dvě karty průzkumu a zvýšíme úroveň hluku o 1, aby jsme vytáhli a vyhodnotili jednu kartu balíčku z haldy. To znamená, jakoby, buď to vezmeme dvě karty, máme jich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To je 7 karet, čím víc jich máme, tím víc toho prohledáváme. Dvě dáme pryč, to znamená, dlouho nám zabere to potichu vlastně jako prohledat. Tím pádem jich už budeme jenom 5. Zvedneme hluk ze 3 na 4. A můžeme prohledat haldu, anebo zvýšíme úroveň hluku o 1 a ověříme úroveň hluku. A nebo můžeme ještě použít jako myšku. Takže jednička, čete, je, že použijeme dvě karty a loot. Dvojka je, že ověříme hluk a loot. A trojka je, že použijeme kartu jako myška a loot. A budete rozhodovat teďkon vy. Pokud jste sem teď přišli nově, jako nově příchozí, jako třeba Torlíf a podobně, tak jenom abyste věděli, že teď to tady pode mnou vidíte a můžete slemovat jedničky, dvojky, trojky, tak jak to vidíte, jak ta anketa leží, tak vy můžete ovlivňovat story. Takže se toho nebojte a pojďte do toho. Koukám. Jak na to tak koukám, čete, tak ověříme hluk a loot. Takže chcete riskovat s Tomášem, který hází, jo? Dobře. Věříte tomu vy? To říkáš tomu, protože máš stejné jméno jenom podle mě. Jinak si to neumím vysvětlit, Tomáši Števové.
Dobré. Tak jo, ukončíme anketku, ověříme hluk a loot. Dobrá, tím pádem zvýším úroveň hluku o 1. To znamená, dávám ji na 4, snad to vidíte, tady po levé straně je vlastně vidět ten hluk. A ten říká to, že vlastně teď budeme házet desetistěnou kostkou, což bude dělat Tomáš, protože tenhle ten den hází Tomáš, protože minulý den já jsem házel velice špatně. A musí hodit víc než to číslo. To znamená, musí hodit 5 a dál. Když hodí to samé číslo, anebo to podhodí, tak je v prdeli. Takže Tome, pojď, musíš hodit 5 a víc. Jinak jsme v prdeli. Vždyť levou háže dobře? No to je vlastně pravda, čete, to máte pravdu. A doufaj, že budeš házet zase levou. Ty už na to sáhal pravou, už na to sáhal pravou, čete. Ale nedotknul jsem se jí. Dobře, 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 dobře. Na třetí hodím, házím. Dobře, musíte dávat hodím. Ne hoď, ale hodím. Nevím proč, ale to máš. No, hodím. Hodím si to. Já? Máš to tam, máš to tam. Strásta ze šest. Šestku, ty vole, seš největší masox! OK. Tím pádem to byl pro... strástu vhod. Na strástu jsem házal. OK, na strástu si házal. Super. Takže máme, takže jsem naštěstí, jsme prohledali Haldu, aniž by si nás někdo všiml, čete. Tady mám nález, mrknu se na Haldu. A v Haldě máme mechanickou součástku, chemikály a házíme kostkou. To mi můžeš rovnou hodit ještě kostkou? Okidoki. Tam ukážu, že nekecám. Halda a tam je napsáno to co teď nutíme. Tady ta šedá záležitost. A pojď Tome. V Haldě jsme našli odjištěný granát, no naštěstí ne, Marabu. Čtvrtý hodin. Je krásně, jak Laca flexuje těma bicákama z koule. Jestli tomu neříkáš bicáky, tak ty vole, jako super. Tak vlastně dík, asi jsi mi zvednul náladu. Jeden. Dva. Mechanická součástka, chemikálie, hledám a fotku z koule. Tři. Ztráta. Za šest. Vole, jsi už nějaký hodně vypuštěný. Za šest je prosím pěkně další mechanická součástka. Můžeme si ty vole udělat jako... hokylářství. Problém ale je, čete, že mechanickou součástku už nemám, takže tam není. Jo, takhle funguje ta hra. To jsem totiž říkal, doufám, že si to pamatujete, ale ta hra má vlastně jako tady jako svůj loot a jakmile není v té v té deskovce není možnost vlastně jakoby dál ten loot najít, tak prostě není. Leze mi po stole brouček. Asi u toho Dejstreje. Dobrý. Naštěstí je to brouček a tak dobrý. Tak super, já jsem se bál, že to bude brouk a začnu tady pištět. To by bylo asi blbé. Tak, jdeme dál, čete. Dál lutíme. A já jdu na průzkum. Takže prohledejte Haldu, zase to samý. A zvyšte úroveň hluku o 1 a ověřte úroveň hluku nebo a proděláme Haldu. Já udělám, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. A čete, stejně tady je tolik lootu, který už nezvládneme stejně sebrat. Máme, čete, něco konkrétního, co fakt hledáme? Kromě jídla? A máme zeleninu, že jo? Ale jako, máme něco konkrétního, co fakt potřebujeme? Stejně vezme vodu, ne? No vodu stejně vezme. Léky. Vůli žít. Smysl života. Dobře. Asi hlavně zeleninu na ten úkol. Já si myslím, že Jim zjí ten úkol na to, jako ten nám pak zlomí vás na ten serem. Hele, já udělám, já jsem sráč. Já udělám, že... kolik to je? 5? Já to udělám, že zvýším úroveň hluku o 1 a ověřím úroveň hluku, ale místo toho odložím jako myška. Teď bude hejt v chatu jak svin. A já nevím, jestli to odstraním to ze hry, takže to už nemůžeme dál zahrát. Jo? Gordon, to si čau. Tak. Tím pádem, místo toho, aby jsme cokoliv dělali, tak já snižuju hluk na 1. Čete? A B
beru teda z balíčku haldu a mrkneme se, co je v haldě. Omlouvám se, že to bylo takhle sráčovský, ale přišlo mi, že už to jako je docela dost těžký. Děkuju, milo Mičko. Zaltane, čau, čau. To je tam tak málo mechanických součástí, když jsem to hrál, tak jich bylo vždycky dost. Máme je tam teď 4, myslím, jestli jsem to tu, nebo minimálně 3, čověče. Zaltane.